Ty píte. Baťák s tímhle kamem je už nechutnej, ty vole. Bruh. Tak, doufám, že bude trošku aktivnější gameplay, než co bylo v tom videu naposled. Dostal někdo dotazník do garáže, kde se ptá, jestli máš rád Michael Jackson, what the fuck? Nevyfotil jsi to? To bych se docela pobavil asi. To je zvláštní play tohle toho, tý 260. A on tam jede tudy, jo. To je actually interesting, to je interesting play tohle toho. To je interesting play. To už se nedá říct o tom Lorenovi teda. A ty vole, střílení těch 50 je tak otravný, kámo. Ježíš, tohle tak nesáším na tom karu, kámo, to tak nesáším, když prostě čekám na tu ránu do p***y. To prostě je za nula, ty vole. Ale dobře. Ale ne. A few moments later. Co? Cože? F? Počkejte, počkejte guys. Puste mě tady, vole. Já jsem se tady na to pořídil equipment. Equipment je mi k***, když vole, tam najede moje prožeto. Dobrej bat, ty. Skvělej, jak šelej.